Na přelomu března a dubna byla zahájena rekonstrukce přestupního terminálu a křižovatky Fortna pod schodištěm Bono Publico v centru Hradce Králové. Stavební práce zatím pokračují podle stanoveného harmonogramu. V úvodu pochválím zhotovitele za práci pečlivou, perfektní, za spolupráci, řeknu, s památkářem a i s naším investičním odborem. Stavbaři již dokončili kruhový objezd, také některé chodníky a parkoviště před sportovní halou. Křižovatka Fortna navazuje na zrekonstruovaný parter před hokejovým stadionem a pokračuje k Moravskému mostu, kousíček ulice Komenského. A následně bude poté navazovat křižovatka Mileta, to znamená z této části Hradce až ke křižovatce Mileta se to stane hezkým kouskem města Hradce Králové. Město bude většinu nákladů na opravu přestupního terminálu a křižovatky financovat prostřednictvím dotace. A peníze na rekonstrukci křižovatky a terminálu jsme získali z integrovaného regionálního operačního programu ve výši 21 milionů a 22 milionů na tu druhou akci. První řidiči osobních automobilů by se po nově předělaném úseku mohli projet na přelomu roku. Já z toho mám velikou radost, protože je to další opravený kus našeho města. Už od 1. září se sem vrátí 13 linek městské hromadné dopravy. Projíždět již budou nově zrekonstruovanou křižovatkou. Od 4. října zde začneme jezdit i trolejbusy, kdy bude spuštěno trolejové vedení a finální křižovatka bude hotová zhruba v polovině prosince, kdy budou hotové i autobusové zastávky.